kontroloval výkop Mášelová Sika a tohle může být příležitost Jakub Petr. Tak standardní situace, velká škoda, že se Jakub Petr nedostal klíči rychleji, ale je to alespoň červená karta pro Tonio Hyberta a tohle jsou momenty, které můžou poměrně výrazně ovlivnit úvod zápasu. Tak můžeme si říct bravo, tohle je pravý impuls, jednak pro ochozy, jednak pro hráče. Prostě ten fotbal dostane se do úplně jiné dimenze, ten zápas dostal skutečně neskutečný náboj. Tak a tady to uvidíme. Jakub Petr ano, byl u míče rychleji, jednoznačný faul. A Lukáš Bajer společně s Ladislavem Onofrejem připraveni rozehrávat. Lukáš Bajer umí dávat góly z trestňáků, to už předvedl proti Aberdeenu. Tak co teď? Předno a ještě dorážka. Velká škoda pro Olomouc, Tim Havard se drží za hlavu a může být rád. Lukáš Bajer, Janotka a tady je Tomáš Hořeva, on umí z dálky. Tak tahle rána určitě za mírně pozměněných okolností mohla mířit do levé šibenice z pohledu Tomáše Hořavy. Úplně ideálně s odskokem a přesně half-volley. Charakterizování jako fotbalisté box to box, takže od vápna k vápnu. Tady je šance Janotky. Já jsem celou dobu sledoval pomezního, jestli zvedne praporek. Vypadalo to na hraniční situaci, ale Janotka byl v dobré pozici. Tohle určitě šlo trefit líp. Jan Gosling rozehrál na Osmena, ten si poradil na pravé straně s Hořavou. Stále Leon Osmen, Pinár. A je po zápase. Rudolf Otepka nebo Ladislav Onofrej. Pavel Šultes nakonec a gól přichází právě teď. Vynikající rána Pavla Šultese. Tohle je odměna všem fanouškům tady v Olomouci. Ale výborně, tohle jsou věci. Tam přišel Ruda, chopil se toho a něco, je potřeba něco vymyslet. Každý čekal střelu centr. To stejné se mělo odehrávat při té první standardní situaci v té páté minutě při tom vyloučení. To je krásný moment, tady je opravdu transparentně vidět, jak olomoucké publikum je soudné. Ví, že hráči nic nevypustili, je to cítit, ale zase na druhou stranu uznání kvality soupeře a ten potlesk ve stoje je vypovídající.